Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa, sobotní video, hádejte, co jdu dělat. Jedu nakoupit do Lidlu a možná ještě sklo vyníst, takže možná to bude trochu hrkat, až pojedu, mám to v krabici. A řekl jsem si, že bych mohl střihnout video, mám nějaký nápad na takový pokec. Chci zmínit Topolánka u Standy, Fischera u Mrzouta, kdo si to nepostřeh. A možná bych řekl něco k Pstruhovi, jo? Takže to je taková míchanina politika YouTube, to Pstruha si nechám na konci, takže pokud vás zajímá něco o tom Topolánkovi a Fischerovi, tak to je na začátku. Tak jo, tak jdem. Musím točit celou dobu, nebudu stříhat, abych toho stihl, že jo, ten kousek. Tak. Hele, teďka byl ten u Standy ten Topolánek a to bylo super, to bylo superově udělaný, Standa je fakt profík. A jsem moc rád, že mu to vyšlo, hrkaj ty záhve, co? Jsem moc rád, že mu to vyšlo, jo. Co já vím, mám takový zákulisní informace, že se domlouval s více kandidátama, tak nevím, jakoby, jestli bude ještě něco. Pokud jo, tak aby to hlavně stihli natočit a nastříhat. Ale bylo by to fajn, jo, kdyby takhle s někým. A na tom Topolánkovi se mi fakt líbilo, jak prostě, já jsem to tam psal i dokumentáře. Jo, že tenhle ten styl je prostě pro něj jak dělaný a tady přesně vynikla ta jeho jaková lidovost a bezprostřednost, takový moravák to je, že jo, ty jsou takovýhle. To je nějaký týpek na elektrickém vozíku před mnou, dědula. Předědu, ho? No, dobrý. Prák homeless, no, ale tak co. To jsem furt vyrušovaný. Topolánek. Že byl u toho Standy fakt jako přirozený a bavili se o těch vězných válkách, o bitcoinech a trošičku o té politice a bylo to fakt jakoby v tomhle super, jo. Někomu to může vadit. Mně to přišlo jakoby do parádní a zase mě to dalo ty sympatie k tomu Topolánkovi. Ale já to mám s Topolánkem tak, že když bude v druhém kole proti Zemanovi, tak mu ten hlas s radostí hodím, protože prostě, jak už bylo znát, tak já jsem vždycky řešil buď Topolánka nebo Fischera, protože oba dva mají nějakou zkušenost s tím úřadem a když se nám nabízí takový kandidáti, kteří mají s tím zkušenost a nemusí se to učit, tak prostě bychom měli volit, jo. Ale samozřejmě můj hlas má Pavel Fischer. Ale ten, kdyby byl u toho Standy, tak si myslím, že by to nebylo takhle jakoby v pohodě, on je takový prostě škrobenější, no, hold. Ale jo, tak kdo ví, třeba by překvapil a třeba překvapí u starého Mrzouta, protože dneska dal video starý Mrzout o tom, že zítra v neděli za ním přijede prostě štáb, ten volební tým prostě Fischera Pavla, on tam asi jedou do toho regionu nějak něco dělat, takže chtějí u něj půl hodiny se stavit u něj v hospodě a natočit s ním video. Tak to by mohlo být hodně cool. A to se mně líbilo, jak jsem rozhodl vyjádřil, že on přesně se rozhoduje taky mezi Topolánkem a Fischerem právě z toho důvodu, že to jsou prostě lidi, kteří prostě tu politiku už znají a nemuseli by se to učit a vědějí přesně, co tam dělat a nemuseli by prostě do toho nějak vplouvat. Takže já jdu dělat to, co tady chci dělat a pak dořeším ještě toho Mrzouta a trochu toho Pstruha. Tak zatím. Nakoupeno, ty já mám žízeň, dal bych si pivo, ale musím až doma počkat, nealkoholický samozřejmě. Tak, pokračujeme. Ještě k tomu Standovi, Mrzoutovi, že by mě zajímalo, jak vlastně na to celý přišli, že by Fischer se mohl stavit u Standy. Podle mě to, nebo jedno vodítko by mohlo být to, že Pavla Fischera teď oficiálně podpořil Schwarzenberg, čili TOP 09 a jak víme, tak u Mrzouta byl Kalousek před minulýma volbama, no, před volbama do parlamentu. Tak možná se ty volební štáby nějak poradili a doporučili, aby se stavili u Mrzouta. No. Samozřejmě to nebude mít asi takový dosah jako u Standy, ten už tam má pár tisíc, přes 10 tisíc lídnutí určitě, takže to určitě ještě poroste. Ale taky by to mohlo dobře zafungovat a rozhodně to nazdílim a tak. Takže super. Ten Fischer, to prostě uvidíme, jo, protože on jede dobře a čím dál tím víc lidí se dává na jeho stranu, ale já to vidím hlavně v té bublině a kdo ví, jakoby, jestli to zafunguje, protože jsou prostě oblasti České republiky, kde vůbec jako ten Fischer, o něm nikdo neví, jo, všichni vědí jenom o Zemanovi, to je moc světla dokonce, Zemanovi, Drahošovi a Topolánkovi leda, jo, Drahoš ten má všude vylepený plakáty, protože ten měl na toho peněz.
A taky mě štve u té volby s tím Drahošem, že prostě se zase všichni rozhodou a ještě o tom budu asi točit. Jako takticky, že chtějí volit Drahoše, aby se prostě dostal do druhého kola, protože jediný si může postavit Zemanovi. Jo, to je taková chujovina, oni všichni volejí, jako by bylo už to druhé kolo, ale je první kolo. A tam můžu volit, koho chci, protože prostě Zeman v první kole nevyhraje. A kdokoliv se do druhého kola dostane, tak budou lidi hlasovat pro něj proti Zemanovi, nebo jestli to takhle funguje, že jo, že nechtějí lidi Zemana. Jediný strach, co tam je, kvůli tomu Topolánkovi, protože jsou lidi, kteří toho Topolánka fakt jako nemusí kvůli tého minulosti, no. To mě je úplně jedno, protože prostě vypadá jakoby dost čistší a takovej, no prostě to je jedno, to nebudu rozebírat, jo. Takže mě nevadí ani ten Topolánek, takže tím spíš je možný volit kohokoliv chcem, protože to je relativně jedno, kdo se tam pak dostane. Jestli se tam dostane někdo z těch silnějších, ať už Horáček, Drahoš, ten Fischer, nebo Topolánek, ty ostatní fakt už mě přijdou, že fakt nemají šanci, tak prostě to, mu to ty lidi hodí proti tomu Zemanovi. Každý z nich má i dobrý týmy volební a kampaně, že to prostě by to druhý kolo pěkně napustovali a rozjeli. No. A dobře to řekl Mrzout, že prostě tyhle volby nejsou zase tak důležitý jako parlamentní. Takže by fakt lidi měli volit tím srdcem, aby se fakt ukázalo, jak to tady u nás je, prostě s tím, jakoby, který hodnoty my tak jakoby vyznáváme. No. Takže tak. A třetí část, ta bude o YouTube, o tom Struhovi, protože já jsem minulým videu říkal, že žije, protože napsal něco na Facebook a on pak vydal video, takový jakoby shrnující o minulém roce a tak a co plánuje. A to bylo takový fakt jakoby, mně se to video strašně líbilo, jo. Jako mu přišlo, že tam je jakoby smutný a tragický a tak. Ale mně přišlo takový jako katarzní úplně a fakt tam řekl věci, které podle mě věštějí zářnou budoucnost. A padl tam názor, že tam vypadá právě takový jako smutný v depresi a jakoby prázdnej a že to je jako špatně, tak já to tam psal tam Moravák. A já jsem mu odpovídal, že jako jo, ale být prázdnej není jako špatně. To je i taková docela žádoucí duchovní hodnota se vyprázdnit, protože i ta osobnost, když se takhle jako vyčistí, zahodí prostě to starý, to nějakou tu špínu, ty nánosy, tak najednou může přijmout nové věci. A právě to, jak tam Struch o tom mluvil, potom dál, co plánuje, tak to jsou přesně ty nové věci, no. Takže se na to moc těším, co rozjede. Ale jsem zvědavý, jestli na to bude mít tu chuť, protože teď fakt vypadalo, jak mluvil o tom, že mu to YouTube vlastně přestalo být pro něj důležitý, že najednou zjistil, že to vůbec nepotřebuje. Jo, tak to je dobrý právě, to je dobrý odpoutání se od toho, že bude nad věcí, ale zároveň ho to může přivést tomu, že vlastně nemusí to YouTube dělat ani dál, jo, že se na to může prostě vykašlat. Jo, ale bylo zase jako cítil jsem z toho, že fakt chce, no. A že plánuje teda ty Adoně a různý toplisty a tyhle věci. To je na jednu stranu úsměvný, jo, že si teda Struh myslí, že to bude v něj fungovat. Ty skeptici řeknou, že určitě, že ne. A na jednu stranu úsměvný a na druhou stranu jakoby dobrý v tom, že prostě fakt chce zahodit tu tvorbu starou, ty reakce úplně pryč, to tam přímo řekne, že na reakce kašle, že už to stejně jakoby nefrčí a musí tam být nutně vulgární a to stejně YouTube nechce. Takže chce dělat tenhle ten jakoby tuctovější YouTube obsah a chce to táhnout na ty své osobnosti. No. Já se na to těším, protože si myslím, že by to mohl dělat dobře. Já se na to určitě kouknu, kdo ví, ale jak to bude, co to bude znamenat pro tu jeho sledovanost. Takže pokud si myslíte, že Struh jakoby je mrtvý a tak, tak to byl právě předtím, než si dal tuhle velkou pauzu, tak to fakt byly takový ty videa takový křečovitý a nebylo to ono. Bylo z toho cítit, že to je fakt na sílu. A on to i říkal, já jsem chtěl něco točit, ale bylo by to na sílu a to by nebylo ono. A prostě se na to vykašlal. A mě to právě i zarazilo to, jak on řekl, bylo mi 23. Já jsem si vědomil, tyhle, to je mladý kluk prostě. Struhu, jsi mladý kluk, no. Já ty 23 byl přesně můj taky takový zlom životní, kdy se prostě věci posunuly prostě trošičku jakoby jinam, po 4 letech prostě na vejšce a tak. A s ženou jsem se seznámil a tak a různý další věci, něco jsem zahodil, něco jsem zas našel. A potom, jo, a člověk furt pak dospívá a učí se nové věci. A já jsem začal točit na YouTube teďka, taky jsem se dozvěděl zase o sobě další věci a teď v té práci, co jsem, tak jsem se dozvěděl takových věcí. A v těch 23, tak fakt člověk jako je ještě furt takový jako mladý a fakt teprve tak nějak dospívá, jo. A pokud je přesně ta doba, kdy ten Struh jakoby začne hledat nějakou novou cestu a chce to dělat fakt, aby ho to bavilo a ne na sílu a aby na tom vydělával prachy, protože on prostě chodí do té práce, tak by to mohlo být prostě dobrý, protože je prostě zkušený, má chuť dělat ty věci, má ta jeho osobnost je plecičem taková jakoby originální, to musíte uznat. No nemusíte, no, dobře, neuznávejte. Těším se na to. Tak jo, nebudu to natahovat, takový fakt pokec, no. Jestli se vám líbil, tak dejte like, ale určitě padou nějaký dislike, protože jste se předozvěděli. Napište mi případně komentář u toho minulého videa, který bylo o komentářích. Tam je takových komentářů, tyjo, ale dobrá diskuze, dobrá, no. Došlo i na souboj mezi Janem spolupracovníkem a Johnem a Fotrem a tak, takže super. I ten Pavel Novák mi tam napsal, tak to jsem rád.
Tak jo, takže komentujte i tohleto, co říkáte na tohoto pola u Standy, na Fischera u Mrzouta a na novýho Pstruha, Stadanovýho a tak. A uvidíme se u dalšího videa, zítra asi ne, uvidíme, ale určitě pak v pondělí něco zase střihnu. Tak se mějte. Čau.